Čau, tak já vás zdravím z Vídně, jsme na letišti a jedeme právě do Černé Hory, do Podgorice. Našli jsme tam developera, od kterého bych možná v roce 2026 chtěl koupit nějaký investiční apartmán a možná pak budeme v Sofixiu i něco prodávat, když to bude dobrý. Takže tohle video je vlastně o tom, co mě motivuje k tomu tam něco koupit, případně co a proč jsem tam koupil, něco málo o té zemi. První věc, co se mi líbí na Černé Hoře, je dostupnost. Přes sezónu tam létají přímé spoje z Brna i z Prahy, což je cca hoďka a půl letu. Pro ty z vás, kteří taky často cestují s malými dětmi, tak ví, o čem mluvím. Tak cesta v pohodě, v Černé Hoře jsou krásný výhledy, už tady z kopce jsme trošičku sjeli, ale tady pod náma je Budva, tady je Bečiči pláž, takový orientační bod a my budeme ubytovaní v projektu Sunnyside, to je jeden z projektů právě toho developera. Tohle je projekt Sunnyside 2 a developer momentálně staví číslo 4. Nabídku najdete na firemním YouTube nebo na webu ofixiu.com. Tak já nevím, jak vy, ale já když jdu někdy k moři, tak strašně miluju si dát mořský plody a dostali jsme tady doporučení od paní makléřky na 3 rybára, což jsou 3 rybáři a zatím tady se můžete podívat, co máme dobrýho. Tak tady máme den číslo 2, jsme po snídani, sedíme v kanceláři developera. Teď nás čeká prezentace projektů a kdyby to pak někoho zajímalo, tak Anička k tomu bude točit ještě separé videa, bude to na firemním YouTube, Ofixiu, na webu a tak, takže pak na to můžete taky mrknout. My jsme se tady procházeli v Budvě po promenádě a v přístavu si nás odchytl pán, jestli nechceme jít na takový výlet a říkali jsme si, že to bude fajn, protože odsud je hezky vidět ty budovy, nějaký panoráma, takhle. A co mě tady zaujalo, jsou ceny. Je to výrazně dražší, než jsem čekal, že tady drtějou třeba i jako cenu za metr v Prahu, jo. Takže takhle, když to vezmu odprava, tak to je nějaká švýcarská firma, tak to máte třeba 10 000 euro za metr, jo, to je docela jako crazy. A pak to jde už trošičku níž, ale pořád jste mezi 7 až 10 000 eury za metr, což mně přijde jako docela zajímavý, no. A jinak teda za mnou, tady vidíte, jako mega se tady staví, což je prostě dobrý znamení. A pak tady v té levé části tak je Old Town a pána jsme poprosili, že by to s náma nějak objel, tak tam dáme taky nějaký hezký záběry. Stojíme u kostela svatého Štefana, za mě jako krásná nemovitost a tady pak vám dáme nějaký sestřihy, to je úplně magical, prostě teď jak zapadá to sluníčko, je to moc hezký. Dneska jsme viděli 2 projekty Royal View a Sunnyside, za mě oba jako dávají smysl, pak určitě na to mrknem. A je skvělý, děkuji moc Natali, super ženská, která nás tady provádí, ona tady žije, takže nám ukázala prostě lokální restauraci, kam chodí místňáci a je to za mě fakt skvělý, no. Takže takhle jako poznávat s někým, kdo tady žije to město nebo tu zemi, tak je fakt strašně super a doporučuji to všem. Černá Hora je před vstupem do Evropské unie a plánuje se na rok 2028. Jen pro představu, HDP Chorvatska se po vstupu do unie ztrojnásobilo. Co myslíte, že to udělá s cenami nemovitostí? Tak dneska den číslo 3, ukazujeme si second hand market, máme za sebou pár prohlídek, tady vám ukážu 48 metrů čtverečních a asking je 170 000 euro, což si myslím, že bychom ještě třeba srazili. Ale co mě třeba osobně přijde zajímavý je to, že teď paradoxně třeba jsme u apartmánu blíž k moři, třeba o 500 metrů pěšky, ale cena za noc je vlastně nižší. A je to z toho důvodu, že ten apartmán nemá bazén,
v okolí není žádná restaurace a tak. V Montenegru máte 2 typy nemovitostí. U moře a pak nahoře na kopci s výhledem, což tyhle jsou obě, ale nahoře máte ještě navíc bazén, takže třeba průměrná cena za pronájem za noc je o třeba 20 euro za noc dražší. A ještě jsem chtěl zmínit, že tady u toho second hand marketu je vlastně výhoda, že koupím a od druhého dne, co to na mě přepíšou, tak můžu pronajímat a mám z toho hnedka příjmy z pronájmu, to CMM mám k tomu dodá i nějakou návratnost, je to mezi třeba 7 až 9%. Ale prostě tečou z toho peníze hned, to je ta výhoda. Když to porovnám třeba s tím, co je pro mě atraktivnější, tak jsou ty developerské projekty, kde ve fázi toho presale to koupíte a tomu se pak říká resale, že třeba kdy je to ve fázi nějaké hrubší stavby a td. Od té doby, co zaplatíte 70%, tak už to můžete tady resalovat a tam vlastně máte pak kombinaci toho třeba, že na ten příjem z pronájmu čekáte, ten rok a půl, 2 roky, než se to dostaví, ale ten nárůst té hodnoty, který prostě je mezi tím, kdy se to presaluje a mezi tím, kdy se to třeba dostaví a jde to na ten trh jako hotová věc, tak je jako pro mě zajímavější. A když se to ještě kombinuje s tím, že třeba necháte to, koupíte to v tom presalu, počkáte, až se to dostaví, rok to třeba pronajímáte a prodáváte to s nějakýma skutečnýma číslama z bookingu, tak to je podle mě nejlepší kombo, takže na něco takového já bych chtěl mířit. You've got your hand on a button now. Tak my jsme se přesunuli z Budvy do Tivaptu. Co mě tady přijde zajímavý, je právě tady ten velký přístav, kde jako jedno z mála v Evropě, možná ty jediný, co víme, tak tady dokážou parkovat tady ty velký super jachty, až třeba 250 metrový lodě. Je to díky tomu, že jde to moře hodně rychle do hloubky. No a potom se tady budeme přesouvat okolo Kotorského zálivu a právě skončíme v Kotoru, kde se na to asi úplně nejvíc těším. Co jsem takhle zatím střílel, nějaký storička a tak nejvíc lidí mi to doporučují, že tam je hrozně hezký, tak se na to moc těším. Ceny paliv jsou stejné jako u nás, cca 33 kaček za litr. Co je ale lepší než u nás, je počasí. Během naší návštěvy to bylo příjemných 15 až 19 stupňů, zatímco doma -8. Pokud vás jako mě zaujal Kotorský záliv, zbystřete. Toto je projekt Rizan Trinity, který se nachází v severní části zálivu. Jedná se o oblast UNESCO a navíc je zde platná stavební uzávěra. Necelé 4 dny rozhodně nestačí na poznání kulturního bohatství celé země. Pro nás byl tento výlet hlavně o tom poznat developera a jeho projekty. A koupil jsem tam teda nějakou nemovitost? Zatím ne. Tak jako vy potřebuji více informací a proto se na přelomu jara a léta chystáme do Černé Hory znovu. Takže se můžete těšit na druhý díl. Tak my jsme už zpátky v Česku a výlet hodnotíme velmi pozitivně. A co vy, už jste byli v Černé Hoře nebo se tam teprve chystáte? Napište nám do komentářů nějaké zajímavé tipy na zajímavá místa a my je dáme do dalšího videa. Kdybyste měli jakékoliv dotazy k zmíněným projektům, tak jsme tu pro vás a nestejte se mě napsat jakýkoliv dotaz. Děkuji moc za sledování tohoto videa, budu moc rád za like a odběr a vidíme se příště. Ahoj.